Výstavní trefa Jakuba Považance, která rozesmutnila Brno, protože Zbrojovka vedla nad Jabloncem 1-0, nakonec prohrála 1-2. Jablonec 3 výhry v řadě a už je z toho najednou prostřední skupina, už tam není ten akutní boj o záchranu, takže Jablonec se opravdu zvedá. A pozor, ve hře je i skupina o titul ještě, jsem se díval na tabulku. A normálně Jablonec ještě po těch lapálích, které měl, tak může ještě být v té první šestce. No, myslím, že se tam nedostane. Myslím, že to ne. Ale jsou rádi, že chtěli by hrát určitě tu prostřední, nechce hrát tu skupinu o záchranu, protože tam prostě budou to nervózní zápasy. Jako, to asi nechceš úplně na konec sezóny hrát takový zápasy. No a Bohemka, ta zase by ráda už zůstala v té skupině o titul. To čtvrtý místo nám sluší, jo. Sluší. To tak vidím akorát. Ale to Slovácko se tam cpe. Slovácko tam je v poháru, ještě jste a ještě tam je druhá šance na Evropu v poháru, semifinále poháru, ale proti Slávii. Dobře rozjet. Proti Slávii. Semifinále. To bude těžký zápas na Slávii, no. No, Jakub Řezníček neproměnil dvě velké šance. To taky umí neproměnit šanci. No, mně to přijde, že už na něho moc spolíháme, že je to takový, že vlastně starý, sám sobě vytvořil tak skvělou pozici, ale samozřejmě zase, tak teď to nedal, no, tak budeme doufat, že my hrajeme teďka na nějaké Spartě příští víkend, ten další jako a se ti tady smějou teď. Většinou já něco řeknu tady a lidi se smějou. Ono si to pak zúčtujeme zase, až budete hrát na té nějaké Spartě. Jsou zklamaný, že nejsme schopni moc vyhrávat doma. Podle mě jsme nejhorší možná i v lize, co se týče v domácích zápasech. A přitom diváci pořád chodí, jo, což je dobře a jsou za to jako rád. Ale musíme taky potěšit. Ale teďka Jablonec i takovýmhle krásným golem to prostě zvládli. Ale asi to už je Jablonec před Brnem. No, ale no. To je to, co jsme říkali už v zimě, ještě než jsem vodil do soutěže. Tam dvakrát, třikrát vyhraješ a seš v téhle skupině. Ano. Prohraješ a seš poslední. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.